Aničo, se já z našeho videa dneska jdeme na Kladno, už jenom počkáme na tetu, která pro nás přijede, už jste ji mohli vidět ve videu agresivní teta zatmění měsíce, nebo možná 43, už já nevím, kolika tady to bylo kondo, každopádně teďka na ní čekáme a pojedeme na Kladno. Dneska zároveň budu připravovat tohleto akvárium, a ještě tam vložím tyto hodiny, měla by tam být připravena jedna kytka, tu mi dala děda, já ji nevyužiju, tak ji využiju na tohle. A tohleto akvárko, toho se stejně potřebuji zbavit, tak ho tam teď je, vlastně do něj nasadí šneka. Zbalím si tady velbloudí koule, doufám, že za tohle nedostanu. No prostě to jsou velbloudí koule, to neřešte. Sečte mi do kapsy, mám tady všechny moje akvária. Tak do velkého akvárka, jo tak to je krásné. Hodím poslední bulky, ještě dvě na rozloučenou. Já teda vím, že ty neonky to sežerou hned, ale já udělám jednu věc, vydržte. A něco vám ukážu, nešel jsem nedávno tadyhle v šuplíku s krmením tohleto, jmenuje se to, je to Sera Onip. Tablet with Titbit, to ani něco je. A dostanete tady takhle platíčko, tady už je možná jedno načatýho. A tohle to vloží tady vám do akvárka, takže já to půjdu všem rybám aplikovat. Je pravda, že musím uznat, že těmhle rybám jsem to dal spíš, aby to ochutnali, jak jim to chutná. Jelikož tady u těch ryb je krmítko, který je samozřejmě zapnutý. No ale teďka to jdem aplikovat mečounům. Aplikováno. No a ještě to musím aplikovat tady tetrám. Jak vidíte, aplikace je velice rychlá. No a rybkám by to mělo údajně vydržet 3 dny, přičemž o tom já docela dost celně pochybuju, protože moje ryby, jak vidíte, už to sežrali skoro teď, jo, takže jako tady to žeru taky samozřejmě, i pancetníček si dal, ale pochybuju, že mým rybám to vydrží 3 dny, jo. No prostě tady mám spoustu novinek, koukám, že tetry už se na to taky vrhly. Ty ryby to všechno hned sežerou. Pancetníček už si tady dával bulku, dokud jsem ho teď nevyplašil, to pardon. No, neonky už to sežrali skoro, tam už nic není. Takže vidíte, že to je hned pryč. Jak tady tak procházím, tak mě napadlo, jestli byste nechtěli video o péči o akvárko, co se týče mý akvarijní výbavy. Protože mi podle mě by to bylo docela zajímavý, ačkoliv tý akvarijní výbavy už nemám, tohle je zase tak málo. Mohlo by to být zajímavý, napište mi. Já jsem dal jednu tu bulku tetě sebou a ještě jí dám tohle. Do týhletý krabičky dám tam trochu těchto těch algí. Lentils, víte, tady je ten cucák a oni to mají rádi i šneci. Tady přihodím ještě nějaký zbylý tadyhleto krmivo Tetramin Granules a má to komplet. No já mám kabel, nabíječku od iPhone, nabíječku od Noťasu, Noťas mi všechno, sluchátka mám taky v kapse, takže můžeme vyrazit. Teď si dáme kávu a pokračujeme na Kladno. Jdu tady touhletou kárkou. Proč? No a jedeme. Se to valí 80 jenom. A jedeme, kárka tady se houpe, protože to má vymlacený tlumiče. A sotva jedeme. Tak jedeme dál. No, právě jsme tady před Lidlem v Lounech a pokračujeme, jak už jsem to říkal, několikrát do Kladna. Jdeme ještě do Superzoo, aby si teta vybrala toho šneka, jak jsem vám o něm říkal. Tak jdeme, dáme Superzoo. Pozdrav lidi. Ahoj lidi. Tady je porovnání tety novýho notebooku. Spíš tabletu teda. Je to nějaký ten yoga bučík. A tady je tohle. Tak lidi, jdu to dělat už. Jako první tam musím dát písek, nebudu ho nějak převažovat, je kupovaný čerstvě, nevidím důvod, proč bych ho měl převažovat. Tak a jdu to tam sypat, takže první žíce, druhá žíce, a to tam, když řadím, tak uvažuju, asi budu sypat rovnou takhle, protože tam je potřeba dát velký množství písku a já to tam potom už rozsypu jenom na tom dně, tou žičkou. A na něj potom nasypu další vrstvu toho zeleného písku a udělám tam jakoby nějakou cestičku, tak jak bys to představovala teta teda. Udělám to tak, jakoby, aby to bylo z kopce a padlo to takhle z kopce, aby ten kál padal potom dolů. A teďka to teda nasypat musím jenom opatrně už dopředu. Tak a takhle to tady rozprostřu na tom předním tom. Vypadá to zatím celkem pěkně, bych řekl.
ještě tam přidám vrstvu, pak tam ještě přidám hodně toho černého, takže ten teď trochu kydnu víc. Teď to stavím spíš takové proti rybářským základům. Blbý je, že jakmile se mi ten písek jednou promíchá, tak už tím nic neudělám. Tak, řekl bych, že caj. Prostě půjdu tam ten písek teda celý, ať je tam fakt jako pořádná porcička toho písku. A někam jakoby doprostřed, i když vím, že by se doprostřed to, nevím, jak to bude vypadat, uvidíme ještě. Zasadím ji sem, jo, zasypuji ještě jednou žící toho písku, protože tady koukám, že je málo toho písku. A tam ještě jednu žící polívkovou.